Přepravní kontrola, revize jízdenek, kontrola jízdních dokladů. Všichni jsme se v autobuse, tramvaji nebo metru potkali s revizorem. Práce revizora není jednoduchá, a to hlavně po psychické stránce. Jsou celý napjatí, třeba v noci nespí a tohle to vlastně se neustále opakuje a člověk si na ten stres, který je s tou prací spojený, nedokáže jak si zvyknout ani po 10-20 letech. A to můžu říct z vlastní zkušenosti. Pavel Kůrka, šéf pražských revizorů, kontroloval cestující v hromadné dopravě 25 let. Nejdůležitější vlastností pro revizora je podle něj smysl pro spravedlnost. I cestující, který má o pár minut prošlou jízdenku, tak může vyváznout bez pokuty. Ta práce je nejednoznačná, komplikovaná, pestrá. Neustále řeší situace, které nejsou jednoznačné, nemají jednoznačné řešení a zároveň je pod jakýmsi dohledem všech lidí okolo, ostatních cestujících. Revizor nejenže kontroluje jízdenky, ale pomáhá třeba i turistům najít cestu do jejich cílové stanice. Kromě té represivní složky je tady i to, že revizor lidem pomáhá, radí jim, vysvětlí jim, co mají dělat. V Praze kontroluje cestující 150 revizorů. Pokud černý pasažér nezaplatí přímo jim, může pokutu uhradit v centrálním dispečinku dopravního podniku v ulici Na Bojišti. Ten postižený cestující má možnost do 15 dnů zaplatit to v té snížené výši. Originál pokuta činí 1500, v té snížené výši to může zaplatit do těch 15 dnů ve výši 800 korun. Tady u nás na doplatkové pokladě nebo i převodem z účtu. V současnosti v pražské městské hromadné dopravě platí akce pokuta za půlku. Černí pasažéři, kteří si do 5 pracovních dnů koupí roční jízdenku za 3650 korun, tak za pokutu zaplatí pouze 400. Pokuta za půlku je součástí kampaně Nejezdíš na černo, ve které se dopravní podnik zaměřuje na prevenci. V rámci kampaně také proběhly akce jako revizor, placka za odměnu, samolepka nebo představení tramvaje s názvem Vymlouvačka. Lukáš Kubát, Televize Praha.